Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je doktor inženýr Milan Urban, zastupitel pražského magistrátu a vlivný člen SPD, za které taky je v magistrátu. Já vás, pane doktore, vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám, pane Kapale, a krásný večer také všem posluchačům. A děkuji za opětovné pozvání do vašeho rádia, kterého jsem dlouholetý posluchač. Pane doktore, my si budeme v počátku povídat trošičku o tom, o té Praze, protože jsme to slíbili posluchačům posledně. A pak bychom přešli asi na tu všeobecnou politiku, protože vy se toho účastníte jako významný člen SPD taky. Takže na poslední chvíli se nakonec přece jenom dohodli na tom pražském magistrátu a ustanovili tedy to nové vedení Prahy. Co říkáte tomu, že Praha bude mít opět jako primátora pana doktora Svobodu, ale to už je pán už sakra v letech. Já mám takový dojem, že mu je 80. Bude to zvládat tuto náročnou roli? Jestli to pan docent Svoboda zvládat bude, on věří, že ano, koalice věří také, že ano, to uvidí čas, ale ono ani tak nejde o tu volbu primátora, ono jde spíš o to, jak dopadla celá ta koalice a ta koaliční smlouva, která byla podepsána. Protože to je kámen úrazu. To jsme vystupovali, co jsme tři zastupitelé za SPD, tak na posledním zastupitelstvu, kdy byl volen primátor a následně i členové rady, kteří následně se odebrali na první zasedání nové rady, kde si mezi sebou rozdělili gesce, tak my za SPD jsme hlasovali proti ve všech volbách, ať už primátora, tak i radních. Co pro nás bylo trošku překvapení, že třeba volba primátora, tak ano, hlasovalo zeleně, že svítili pro, tak jsme si říkali proč, tak de facto, co je pan poslanec Patrik Nacher, tak ten to zdůvodnil tím, že pouze ano, drží linii, kterou slíbili na konci loňského roku, když bylo to první hlasování, kde vlastně chtěli zvolit čistě jenom primátora, pana doktora Svobodu. Takže tenkrát, že ano, bylo připraveno hlasovat ano, takže jo, svítit zeleně, takže teď udělali to samé. Prostě řekli, abychom tenkrát jsme podpořili primátora Svobodu, tak podpoříme opět. Ale když pak byla volba jednotlivých členů rady, tak všichni zastupitelé ano, opustili sál, tak jsme si na to říkali, no jo, tak co to je, tak jaký je to postoj, jo, že tak buď teda člověk hlasuje pro, nebo prostě má teda, řekněme, tu odvahu, že hlasuje proti a svítí červeně a že člověk odejde ze sálu, to je takové neslané nemastné, jo, takže to jsme si říkali, my jsme tam vlastně jediní zastupitelé za SPD za tři členové, tak jsme hlasovali proti. Protože my nesouhlasíme s tou koaliční smlouvou, nesouhlasíme to, co v Praze vzniklo, protože bohužel je to promarněná šance pro Pražany. Ale k tomu si pak můžeme říci více v detailu. Jo, a ta koaliční smlouva de facto a to, co trvalo ty 4 měsíce, no tak, jak nakonec se ta koaliční smlouva domluvila a to složení a že vlastně spolu ustupovalo, až narazili do zdi a že jich je de facto 5 oproti 6. Na tom se mohli domluvit už první týden po volbách a nemuselo se vlastně dělat celé takové to divadlo a natahování to přes déle skoro jak 4 měsíce. Tak to ani se museli dohodnout, protože když se nedohodli do toho termínu určitýho, tak by v podstatě potom vládlo ministerstvo vnitra v Praze. Ano, bylo to víceméně za 5 minut 12, ano, protože pak de facto přibírá zprávu města, de facto to je to pak v gesci ministerstva vnitra, ano. Prosím vás, co se to tam dělo s paní doktorkou Marvanovou? Oni o tom tady psali, ona nejdříve byla pro pana docenta Svobodu, pak pro něj nehlasovala a nakonec si vyhodili z toho klubu. Tak co se to tam vlastně dělo okolo paní Marvanové? Jinak tam, kde byla paní Marvanová, ať byla kde byla, tak to tam vždycky rozložila. Je to takový destruktivní prvek, tato paní. Tak víte o nějaké podrobnosti, proč se chovala tak, jak se chovala? No to, jak jsme to slyšeli, měli jsme informace z ostatních klubů,
tak de facto, když bylo to zastupitelstvo prosincové, tak vlastně ještě ten samý den ráno paní doktorka Marvanová slíbila, že bude hlasovat pro, ano, v rámci prostě Spolu. Ano, ano. A pak vlastně říkali kolegové, ať už to byli ze Spolu nebo z ANO, že pak vlastně paní doktorka Marvanová nějakým způsobem pak seděla společně se zástupci Pirátů, takže nevíme, nikdo netuší, jestli tam došlo k nějaké změně názoru nebo proč přesně, ale pak de facto ona odešla a nehlasovala. Jinak, takže na základě toho de facto to hlasování vlastně nakonec se o tom vůbec nehlasovalo, protože chyběly hlasy. Tenkrát to bylo tak, že vlastně během jednání moji kolegové byli osloveni, jestli by to podpořili, no to jsme řekli, tímhle stylem se prostě nejedná a teďka něco podporovat ani náhodou. Jo? Takže vlastně to hlasování pak vůbec nebylo. Takže tam vlastně byl grilován Piráty, jo, pan doktor Svoboda, samozřejmě to byla situace hodně vyhraněná, takže vlastně i ta koaliční smlouva následovala, jo, tak jsme si říkali, tam de facto 4 měsíce tam na sebe sršely hromy blesky, nazývali se všemi různými jmény, což ani do rádia nechci citovat, vytahovali na sebe, co historicky, kdo, kdy před lety, komu slíbil a neudělal, nebo zase udělal to, co neslíbil, nebo neměl a kdo koho, kde s kým viděl a neviděl. A tam se pořád toto vlastně probíralo hodiny. No a nakonec si navzájem podali ruce, takže to pro normální občany, když toto sledovali, nevím, jestli někdo má často sledovat, to je to samozřejmě online přímý přenos, ale normální lidé prostě jsou v práci, aby vydělávali si na živobytí a na ty drahé účty, co musí neustále platit, takže jo, ale prostě, když by to někdo sledoval, tak by si řekl, no to je absolutní bizár. Prosím vás, já jsem se dočetl na mainstreamu, že okamžitě potom, jak byli zvoleni radní a jak byli náměstci a všichni, jak se to zkrátka zvolilo na poslední chvíli, takže někteří z těch zvolených, namísto aby se pustili po téměř 4měsíční nedělání do práce, tak si odjeli na dovolenou. Je to normální? No, za normální situace to normální není, že? Ať někdo zkusí toto udělat, když někde nastoupí do zaměstnání, přijmou ho první týden a on řekne, že jim na tři týdny okamžitě hnedka odjíždí. No, to udělala paní náměstkyně Komrsková za Piráty. Ano, a ona to navíc ještě vlastně rozeslala všem zastupitelům, že se omlouvá ze zasedání rad a výborů, že na 3 týdny odjíždí pryč na řádnou dovolenou. Takže to bylo takhle. Já bych řekl, to, co se děje tady od voleb a po volbách a na každém zastupitelstvu, to ještě nemá historické srovnání v moderní historii Prahy. Ano, na každém zastupitelstvu ta současná koalice a ta předchozí Piráti Praha sobě vždycky prostě něčím překvapí, co ještě v životě se nestalo. Takže se pořád posouvá ta laťka nemožného a toho, co by normální člověk neočekával, tak se neustále posouvá dál a dál. No, pane doktore, není se čemu divit. Podívejte se na náš parlament, jak se chová ta pětikoalice. Teď, když jsme sledovali ty obstrukce, tak se v podstatě prokázalo, že předsedkyně sněmovny paní Pekarová je absolutně mimo mísu, absolutně to nezvládá. Dokonce ta pětikoalice díky 108 hlasům, a to je možná, že budu mít 109, protože z klubu ANO odešel ten jeden revoltující poslanec ANO, tak ty tam normálně si ohýbají zákony a ohýbají si ústavu a ohýbají si všechno podle sebe. Podle hesla my máme 108 a můžeme tady vládnout, tak feudálové. Takže co říkáte tomu, že teď se sehnalo 80% poslanců, 80 členů poslanců, 80 poslanců z 200, ano. Já jsem říkal 80 poslanců, kteří budou žádat na příští schůzi odvolání té Pekarové z předsednického místa. Myslíte si, že to má šanci uspět při 108? Uvidíme, co se stane teďka v Senátu, protože si jste posluchači a vy, pane Kapale, mohl sledovat dnešní zprávy, tak de facto v Senátu ve výboru
finančním a výboru sociálním vlastně se zasekl ten návrh, který schválila sněmovna, takže vlastně dva výbory Senátu hlasovali, jeden hlasoval proti a ten druhý výbor vlastně polovina byla pro a polovina proti, takže se na ničem neusnesl. Co je jasné, a v Senátu, tam máte totiž řadu právníků, takže to tam senátoři, kteří jsou právníci, de facto hlasovali proti tomu, co se stalo ve sněmovně. Protože když už tedy přijmeme tu tezi, že Senát je zapotřebí a že Senát je vlastně garant práva a státu, ano, což já na to mám jiný názor, jak víte, SPD máme na to názor, že vlastně Senát je zbytečný, že stačil by jednokomorový parlament. Ano, to má k příkladu Slovenská republika, nezdá se mi, že na Slovensku se dějou nějaké krkolomné věci, které by byly v rozporu s principy demokracie, takže jedna komora bohatě stačí. A nemuselo by být ani 200 poslanců a klidně méně. Neopňač stát by měl šetřit a ne rozhazovat a pak ubírat důchodcům, ale to je další téma ještě. No, takže víceméně to, co se stalo v té poslanecké sněmovně, tak právníci ze Senátu, kteří jsou ve výborech, tak de facto řekli, že třikrát byla porušena ústava. Za prvé samozřejmě byla porušena tím, že vůbec byla vyhlášena, že byl vyhlášený stav legislativní nouze. Takže v rámci této legislativní nouze si prohlasovali tento zákon o valorizaci důchodů. A pak na potřetí, že najednou během rozpravy si usmysleli, že omezí délku vystupování poslanců s přednostními právy, což jsou předsedové klubů. Takže víte, co se pak nakonec vlastně ve sněmovně stalo, že tam poslanci de facto tam bránili těli, ať už Tomia Okamuru a Andreje Babiše a nechtěli opustit řečniště. Jo. To znamená, jak říkám a předtím i co se děje na magistrátě, neustále se posouvá laťka nemožného, co normálně by si nikdo nepředstavil, že nastane. A je to z důvodu toho, že ať už ta koalice, která je ve vládě, v parlamentu, tak i na magistrátě. My jsme tam jako SPD říkali, když jste zvolili tuto koalici na magistrátě, na základě de facto, jak to nazývali, složení koalice parlamentní, takže na bázi parlamentní koalice, vládní koalice, tak všichni už mezi tím víme, že Fialova vláda je nejméně oblíbená vůbec v moderní historii České republiky, tak jsme říkali na mikrofon, tak tímto směrem teda kráčí i koalice v Praze, že ta koalice nová v Praze bude také nejméně oblíbená moderní historii, co lidé pamatují posledních prostě 30 let, 35 let. Jo? To je prostě arogance moci. A ono je to tak, o tom se vedou vždycky dlouhé diskuze, jakou teda mají kvalifikaci ministři, nebo když vemete radní v rámci Prahy. Že de facto i ty ministři, kteří mají určitou gesci, tak vlastně to není jejich specializace, není to obor, který vystudovali nebo nepůsobili v tomto oboru de facto v rámci své životní praxe. To znamená, ti lidé, o tom se vedou vždycky diskuze v tisku, že je to vlastně diletantská vláda, můžete říci svým způsobem, tím pádem i diletantská rada v Praze. A protože tím pádem jsou si nejistí a nevědí, tak se chovají diletantsky a ten diletantismus se zakrývá tím, že se uplatňuje arogance moci prostě za každou cenu si to protlačit a ohýbat to, co se dá. Je to tak, je to vidět nejenom v té Praze, ale je to vidět i tady u té pětikolky, protože to jsou, za prvé teda to jsou, co si musíme říct na rovinu, to jsou poslušní loutky, který poslouchají rozkazy a my tady máme v podstatě dva pány. My musíme poslouchat příkazy z Bruselu a potom musíme poslouchat příkazy z pozamoře, protože tady se vede boj o ovládnutí Evropy a střední a východní Evropy mezi Evropskou unií a Spojenými státy. Vzpomínám jenom na tu doktrínu Trojmoří, kterou prosazují Spojené státy, aby se udělal takový kordon sanitér mezi východem a západem. To jde přes nás, tak se o to teďka bojuje, o fléru livu. No a ta naše vláda, stejně tak ti pražští představitelé, musí poslouchat a musí dělat všechno, co dostanou nařízený. Proto je tam ustavili. Ale zeptám se jinak, pane doktore. Jak se projevuje, vy jste od toho hlasování, ustanovení tedy toho, co mělo být hned po volbách,
Už jste měli nějakou další pracovní schůzi sněmovny, teda zastupitelstva pražského magistrátu, anebo teprve na to ještě čekáte? No, my budeme mít teďka zastupitelstvo 23. března, ale už normálně pracují nové výbory. Ale třeba, co bylo zajímavé v té koaliční smlouvě, a to jsme samozřejmě hnedka během rozpravy minulého zastupitelstva toto říkali na mikrofon, a že to vidíme nedemokratické, nesprávné a proti principům, které byly domluveny předtím. Totiž, co byla ta předchozí zastupitelstva, nebo ono to bylo pořád první zastupitelstvo, které pokračovalo. Ano, ano. Tak jak se nevědělo, jaká bude koalice, tak se vlastně vycházelo z toho, že naše hlasy jsou potřeba, i když jsme jenom tři zastupitelé, tak to může být určitý jazyček na vahách. Takže oni v tom minulém volebním období bylo 17 výborů, takže tyto výbory byly zrušeny a nově ustaveny. A vlastně v každém výboru jsme měli svého zástupce a i jeden z našich členů, pan profesor Seidl, tak svojí odborností, to je fakt odborník na svém místě, to je profesor lékařské fakulty, tak je neuvolněný předseda zdravotního výboru. Ano? A v té koaliční smlouvě ale jsou ustaveny výbory další, 22, a v té koaliční smlouvě pod tabulkou jmenného seznamu výborů je taková poznámka s hvězdičkou a tam je napsáno, SPD si nominuje zástupce pouze do 17 výborů. Tak jsme říkali, no jo, ale to je proti tomu původnímu principu. Mě jste říkali, že podle sněmovny a vlastně nám to, vlastně se na tom shodli jak Spolu, tak Piráti, tak Praha sobě, STAN, ano. Takže budeme mít zástupce v každém výboru. Jo, ale to platilo do těch původních 17 a teďka najednou, když už byla jistota, tady máme koalici, už jsme se domluvili, už jsou tam všichni kamarádi, mají se rádi v koalici, tak SPD prostě bude mít jenom 17 a na těch 5 nemá nárok. Jistě. Jo, a to samé se teďka děje s komisemi, jak je ustavena nová rada, tak každý radní má právo si ustanovit komise. Původně těch komisí bylo přes 50, teďka vlastně nevíme, kolik jich je. Byli jsme momentálně pozváni jenom do dvou, takže teďka píšeme zase na primátora a radní, že bychom byli rádi v komisích dalších podle odbornosti. A že bychom rádi i, co jsou dozorčí rady hlavního města, abychom měli se možnost podílet na správě a kontrole těchto společností. Až podívejte se, co se dělo v dopravním podniku. Ano, ano. Ano. Podívejte se, Pražská plynárenská, řekněme, ze zisku 1,3 miliard ročně díky poslední koalici, to nemá společného jenom s tím, že stoupaly ceny energii. Samozřejmě to stoupalo uměle, ale ono to mělo co dočinění, jak rozhodovala dozorčí rada poslední, prostě 2-3 roky minimálně. Tak se dostala do mínusu minus 7 miliard. Takže místo, aby vždycky to bylo historicky, naposled pamatují třeba, to bylo, teď vám neřeknu, v roce 16, no prostě dávala plynárenská do rozpočtu kolem půl miliardy dividendů a to se rozdělovalo městským částem. Právě třeba na sportovní aktivity, na podporu klubů, na výstavbu školek. Byly to mimořádné fondy, mimořádné peníze, které se pak rozdělovaly městským částem a ty s tím počítali, prostě to bylo dobře. No a teďka samozřejmě z plynárenské nedostanou nic, naopak Praha musela garantovat de facto nejprve 2 miliardy navýšení kapitálu a pak další 4 miliardy vlastně zálohování na obchodování na burze pro nákup plynu. Jo, takže prostě tyhle věci se zoufalým způsobem obrátily. A Dozimetr, dopravní podnik, to každý vnímá v rámci celé republiky, co se děje. No a představte si v té nové radě, jo, to prostě se udělal kozel zahradníkem. Víte, že ještě když byla volební kampaň Spolu a volební kampaň ODS, měnáč ODS byla v opozici za vlády primátora Hřiba společně s ANO, Tak i tehdy docent Svoboda tak měli na plakátech a měli heslo ukončíme pirátské experimenty v dopravě. No a představte si teďka nová rada, tak je tam první náměstek, pan doktor Řip a jako má gesci dopravy. Takže to je de facto výsměch Pražanům. Takže my jsme říkali na mikrofon, že bohužel byla promarněná šance, aby nastala změna ve správě města, aby nastala změna k lepšímu v těch oblastech, co Pražané vnímali kriticky,
což máte hlavně veřejnou dopravu, což máte dopravu ve městě, průjezdnost městem, že dělali se ty experimenty, prostě teďka občas už jedete po Praze, nevíte, kam ta jednosměrka, jestli vede jedním směrem, nebo už to mezi tím otočili, máte tam různě patníky, uvažuje se o tom de facto zakázat vjezd do na Prahu 1, prostě zakázat vjezd do oblasti městské památkové rezervace, co mezi tím jsme zjistili společně s ANO, že se víceméně potají připravuje v rámci Prahy i zavedení mýtného, jo, vjezdu do města a podobně. Prostě všechny tyto experimenty pokračují dál. No a co bylo životní prostředí, co máte ten klimatický plán, který v rámci Prahy by znamenal investice řádově 300 miliard, kde na to město vezme, tak zase, kdo z nové rady má na starosti gesci životní prostředí a klimatický plán? No samozřejmě paní náměstkyně Komorsková za Piráty. Jo, takže tyto věci pokračují dále a budou pokračovat dále. Takže my jsme říkali, mohla existovat, mohla být koalice Spolu a ANO, s tím, že naše tři hlasy by v tom měly také váhu, mohla být, řekněme, nazýváme to konzervativní vláda v Praze, ale bohužel zvítězila tato varianta, kde Spolu má pouze 5 míst v radě, oproti 6, co mají Piráti a STAN. Oficiálně Praha sobě se nazývá, že je to nová opozice, ale de facto ty mají místa předsedů výboru a tak dále, takže tam mají určité vykompenzování. No a tento aktivismus v Praze a progresivismus, ten tím pádem bude pokračovat, no bohužel asi v nezměněné podobě, takže uvidíme, že snad Pražané za další 4 roky už definitivně snad prokouknou a dojde konečně ke změně. Já tomu moc nevěřím, abych se vám přiznal, protože poslední troje volby dopadly katastrofálně a celý český národ to pocítí, už to pociťuje a pocítí, ale nicméně Kozel zahradníkem, první náměstek primátora, pan Hřib, tak to je celkem jasný, že protože já jsem osobně přesvědčen, že pan docent Svoboda ve svých letech už nemá tolik elánu a průrazností. Já to vidím sám na sobě, jak mi ubývají síly. Takže on v podstatě bude dál si tam dělat ty své šílenosti, které tam vyráběl. A navíc, on je sice vystudovaný lékař, nikdy ale praxi neprovozoval, on byl nějaký ajťák. A jak jsem slyšel dopravní experty, tak on té dopravě vůbec nerozumí a teď má na starosti. A přitom pod jeho vedením tam byla to rozkrádání dopravního podniku, ten dozimetr, a nic se neděje. Ono vůbec to o tom dozimetru nějak utichlo, aby to nevyšumělo. No ono to utichá, to říká i paní doktorka Marvanová, v tomto má pravdu, že de facto celá ta kauza, a co jsme odsouhlasovávali, audity dopravního podniku a audity dalších společností, no tak ono to postupně, tak jakoby je snaha, aby to vyšumělo, nebo aby magistrát odbory nebo dopravní podnik, řekněme, v nějakém zpomaleném režimu poskytoval informace. No uvidíme, jo? Jak tady to věřím, paní doktorka Marvanová v tomto má hodně energie a zkušeností a věřím další právníci a my v opozici to budeme podporovat, ať už my, tak věřím ANO také, aby tyto věci všechny se náležitě vyšetřily a věděli bychom, co s tím prostě dále dělat. A to není jenom dopravní podnik, to jsou i další příspěvkové organizace v rámci města. Tady no, už vzpomínal plynárenskou, že jo? To je společnost ve 100% majetku města, jo, ale máte různé příspěvkové organizace typu Pražský inovativní institut, typu Pražská developerská společnost, jo, typu Institut plánování a rozvoje, že tam se plánuje už 13 let metropolitní plán, no, nikdo ještě přesně neví, kdy se doplánuje a bude to schválené. Jo, to už se žije stylem prostě na pětiletky a to, jak jste říkal s tím vzděláním, ono bohužel se vracíme do doby, že jaksi univerzální vzdělání je partajní knížka. No, ano, přesně tam, tak. Kam se to dovedlo pak všechno. A jinak další věc, pane doktore, všim jste si, že jakmile se dostanou k moci Piráti, Topka, vůbec celá tato skvadra, tak oni, když byli v opozici,
tak řvali jak protržený, že se mrhá státními penězi, ale okamžitě, jakmile se dostali k moci, a to nejenom v Praze, ale i v dalších městech, anebo i ve sněmovně, tak se vytvářejí nové a nové úřednické místa, nebo respektive ministerstva, protože okamžitě si tato pětikoalice vládnoucí vytvořila dvě nová ministerstva, včetně tedy mnoha set členných zaměstnanců, co stojí miliardy. Vy jste sám říkal, že ty komise jsou teďka, nebo ty výbory, že místo 17 je jich 22, komisí je tam přes 50. A to si ale lidé neuvědomují, že i ti členové těch výborů a komisí mají mzdu za to. Oni mají odměny, finanční odměny z rozpočtu města za to členství. To znamená, čím více výborů, čím více komisí, tím je více zatěžován rozpočet toho města. To si lidi neuvědomují, ale je to tak. No, no, se hlavně jedná trošku ještě o další věc. Jo. Ty výbory ty byly odjakživá. Tam jsou, to, původně to bylo tak, že výbory tam mohly být pouze členové zastupitelstva, teďka tam mohou být i externisté. Ty, řekněme, svoje opodstatnění mají. Protože taky jsou ze zákona, já vám skočím do řeči, promiňte. Tam se probírají tisky, které jsou důležité, abychom pak vůbec zastupitelé věděli od kolegů, kteří jsou ve výborech, jak se to projednávalo, o čem to je, o čem vlastně máme hlasovat. Ano. Ale co je hlavní, víte, my jsme si tohle řešili, jsme o tom povídali s kolegy vždycky, co máme předsednictvo SPD, pražské, nebo prostě normálně, co se setkáváme vždycky po večerech, tak ona se situace mění v tom, víte, lidi si připomínají, já nevím, divoké devadesátky, nebo takto, nebo co byla prostě forma korupce, co vlastně byla ilegální korupce, že se někde někomu něco dávalo nebo běhalo s taškami a tahle doba je pryč. Ono je to vymyšleno v rámci Evropské unie a teďka to vlastně máte ty různé kauzy v rámci Evropského parlamentu, Evropské komise. Vlastně celá ta Evropská unie, ta struktura těch úřadů v Bruselu, ať už komise nebo Evropského parlamentu, to je de facto legální lobismus. Ten lobismus je samozřejmě spojen s obrovskými penězi. A ona celá tato struktura, co vlastně můžete nazývat legální korupce tím pádem, to vlastně prorůstá vlastně do všech zemí Evropské unie tímhle tím způsobem, že máte ten obrovský systém příspěvkových organizací, takzvaně neziskových organizací, nevládních organizací, zájmových, různých všech, které se musí uměle vytvářet, protože třeba jsme se ptali, a proč musí být tady příspěvková organizace v Praze, a proč tady to, tato. Tak na to dostanete, oni vám řeknou s klidem, no víte, ta se musí zřídit, protože čerpáme evropské dotace a na to, aby se ty dotace mohly čerpat, tak na to musí být samostatný subjekt. Ono je to vlastně propracovaný takový pavouk a na to se vám nabaluje víc a více lidí, kteří vlastně to mají jako živobytí, pro ně je to jediný zdroj příjmu a jsou to pak vlastně budoucí podporovatelé celého toho systému, takže vlastně se vytváří to pak, že se člověk diví, kolik lidí vlastně pro to hlasuje, no, protože hrozně lidí je na to napojený, že jsou to vlastně takové to penězovody, že ti lidé se, dá se říci, že se kupují tímto hlasy. Ono je to hrozně moc peněz, to jde do miliard ročně v Praze, jo? To máte, když si to sečtete, to jsou desítky miliard de facto ročně. Praze. Tak ono ze zákona o obcích, protože i Praha se musí řídit zákonem 368, ano. Tak tam jsou ty výbory povinné, zřízené povinné ze zákona 2, ano, kontrolní. Ano. Tak to je bez diskuze. A potom se rada zřizuje komise. A i ty předsedové těch komisí by měly být ze zastupitelstva, ale členové nejenom komisí, ale i těch dvou výborů nemusí být, jak jste správně říkal, členové nebo zastupitelé, ale mohou to být externisti, ovšem i ti dostávají za to členství v těch komisích peníze. A já když jsem byl v zastupitelstvu, tak jsem nebyl v takhle velkém, jako je Praha, že jo, to je jasný, ale byl jsem tam hrozně moc dlouho, tak jsem znal lidi, kteří byli třeba ve 4-5 komisí. A jestliže jsme dostávali ještě za mě, a už tam od roku 2018 nejsem, tak za mě ty členové dostávali za to členství v té komisi nebo ve výboru víc,
tak dostávali asi 2000 korun. A jestli ten člověk byl externák, ale byl to člověk, jak jste říkal, vykupujou si s ním hlasy, tak on byl v 5 komisích. Bez ohledu na odbornost, bez ohledu na vzdělání. Takže on za těch 5 komisí si měsíčně přišel na přilepšenou na 10 000 korun. Tak tohleto, že se tady zvyšují počty těch komisí, tak tohleto zase je placeno z rozpočtu města, tím pádem z rozpočtu státu. Je to, oni si ty lidi neuvědomujou, a to je moje otázka, co tomu říkáte. Když si zvyšovali poslanci platy, tak když Tomio Okamura a ostatní poslanci SPD navrhovali zamrazení platů poslanců a ústavních soudců a soudců na dokonce tohoto volebního období, tak Adamová Pekarová prohlásila, že oni si to nevymysleli, že to je prostě zákon. A lidi si říkají, no tak si přidali peníze. Ono to bude stát, to jejich zvýšení, pane doktore, rozpočet o 13 až 15 miliard korun ročně. Protože tím, že si zvedli ceny oni, poslanci, soudci a ti leti, zvedli se i ty odměny pro všechny zastupitele i na té nejmenší obci. Takže to je opravdu díra do toho. Ale když se jednalo o valorizaci, zákonnou valorizaci důchodů, tak už to ten zákon si novelou chtěli změnit ještě navíc v té legislativní nouzi, jak už jsme se o tom bavili. No, je to v podstatě naprosté pohrdání občany této země. Co na to říkáte? Slyšíme se? Tak nám to... Ano, já vás slyším, ano. Já, nějak, my máme špatný zvuk od vás tam. Neslyšíme. Tak prostě slyšíme. Ano. Nějak to tam chrastí. Tak je mě to předtím to bylo, předtím to šlo úplně normálně a teď to začalo nějak chrastit. Ne, ne, pořád to nějak zlobí, nevím, čím se, co se to děje. A navíc se tam objevila moje ozvěna, já se tam slyším ještě jednou. Pane doktore, zkuste. Teďka se slyšíme. Tak, teďka už se to zlepšilo. Teď je to lepší, teďka už vás slyším zase dobře. Tak, slyšíte mě také? Já vás taky slyším a je tam akorát ta ozvěna, asi s tou se asi nedá nic dělat. Protože asi to bere ten mikrofon z toho. To já jsem právě říkal teďka o tom, jestli jste rozuměl, že to zvýšení těch platů, těch poslanci, jak si odsouhlasili na návrh vlády, takže se týká všech zastupitelů na všech úrovních, taky se jim zvednou peníze, že se jedná o veliký, ale když se stane důchodcům, měli přidat zákony, tak najednou ona říkala Pekarová, že si to zvýšili, protože takhle je zákon, ale ten zákon na důchodce, který je taky platný už delší dobu, tak ten oni teďka chtěli zrušit. Co to je za vládu tohleto? No samozřejmě myslí v prvé řadě na sebe. Podívejte se, ale on je člověk, třeba v Praze to musíme vidět ve velkém měřítku. Ano, to, že lidé mají třeba 2000 za to, že jsou v komisi nebo ve výboru, dobře, tam doopravdy sedí čas a musí jednat, musí věci projednat a jde o to, aby hlasovali pro věci, které mají smysl. A to jde o to, že Praha má 100 miliard rozpočet, ano, a ty velké peníze, ty utíkají úplně hlavně někde jinde, právě na těch příspěvkových organizacích, na tom, co Praha podporuje na různých grantech. Ano, slyšíme se? Ano, poslouchám. Jo, tam lítají ty miliardy de facto. Ano? A i na to, jak jste říkal správně, komisí nemusí být 50, výborů nemusí být 22 a my říkáme jako SPD nemusí být 200 poslanců, stačilo by 100 a Senát nemusí být vůbec, nebo když se říká dobře, Senát musí být, prostě děj se, co děje, prostě ať vládají trakaři, ale Senát musí zůstat. Tak když si teda pořád tady tito lidé, co vládnou, berou příklad ze Spojených států, tak víte, ve Spojených státech máte Senát, který má 100 senátorů, protože máte 50 států a jsou 2 senátoři za každý stát. Tak si řekněme, v České republice máme 15 krajů, tak za každý kraj, ať jsou 2,
No a tě maximálně 30 senátorů v České republice. Okamžitě to bude ušetření víc jak poloviční. Ano. Jo, a to samé poslanecká sněmovna, nemusí tam být 200 poslanců. Stačilo by z toho, když vidíte ten sál, jak tam sedí po třech, no tak určitě, kdybych tam byla polovina, no tak tam aspoň budou mít víc místa, nebudou se tam tlačit jak slepice v kurníku jedna vedle druhé. Jo? To je tak jako odlehčeně. Prostě na tom to lítají obrovské peníze. A co Praha prostě všechno na grantech podporuje, to je zoufalost. Jo. To chceme taky vlastně teďka do toho vidět, tento rozpočet za tento rok, to už jste víceméně převzal, ten, který byl vytvořený, ale co bude rozpočet na příští rok, no tak na to sakramentsky, jakožto opozice SPD, tak máme i svého člena ve finančním výboru, který se tomu bude podrobně věnovat, tak chceme přesně vidět, kam jdou, jaké peníze a jak je možné tady toto všechno osekat. Protože my chceme hlavně peníze pro školství, chceme peníze pro zdravotnictví. Jo, víte, že Piráti uzavřeli se na městských částech zdravotní pohotovosti. To, jo, zdravotní pohotovosti pro dospělé, zdravotní pohotovosti pro děti, zubní pohotovosti. A existovalo to na různých městských částech. Tak my máme v programu, aby každá z hlavních městských částí, to máte 1 až 22, aby, nebo 1 až 15, že podle toho, jak to vemete, tak aby prostě aspoň na těchto hlavních městských částech fungovaly lékařské pohotovosti. Takže to je tato věc. A vidíte ve školách, že tak chybí místa v mateřských školkách, základních školách, teďka už nejsou místa na středních školách, je nedostatek míst. Tohle je všechno třeba na to se zaměřit. Sociální služby, to víceméně kolabovalo, nepostavil si jediný dům pro seniory. Proč? Sociální výstavba nefunguje. Město mělo tisíce prázdných bytů, takže na to máte na jednu stranu pořadníky, tak matky samoživitelky nedostanou byt, lidé, kteří jsou v nějakých sociálních problémech, pracující a najednou si něco stane, seniori z nějakého důvodu potřebují, tak jsou na pořadnících a neměli šanci vůbec dostat byt. Pak na druhou stranu máte takové programy, které přišly ze západní Evropy, jo, Housing First a takto a vozí se problematičtí jedinci a rodiny se vozí z celé republiky a dávají se jim byty v Praze. Proč? A vytváří to samozřejmě zase problematické ulice, lokality, lidé, kteří jsou starousedlíci, tak vlastně volají, co se to děje a volají vlastně o pomoc. Takže vlastně v těchto lokalitách SPD mělo nejvíce procent v rámci Prahy, protože tam jsou takovéto problémy a tyto problémy se budou dále prohlubovat. Takže to jsou oblasti, kam je třeba dát peníze a osekat všechny možné ty příspěvkovky a granty a peníze, které jdou, já nevím, někam na druhý konec světa a Praha, kde všude má reprezentaci. Víte teď, jak se diskutovalo taky, no ano, jak služební cesta zastupitelů do Japonska. Proč? Ano. Jo, dobře, Praha má partnerská města, ale vždycky na toto historicky třeba jel primátor nebo jedou náměstci radní, aby tam mohli něco domluvit a měli de facto autorizaci tam něco podepsat, něco dohodnout, a ne, že tam jedou zastupitelé, jedou tam na x dlouhou dobu, která je naprosto, naprosto zbytečná. Jo? A takhle můžeme pokračovat prostě dál a dál, je toho strašně moc, jo? Nebo ten územní plán, který se tvoří 13 let, tak co víme od kolegů, kteří se tím zabývali, tak to už pod tím je už účet 1,5 miliardy, proč? Jo? Takže tohle jsou všechno ty obrovské peníze, kde tohle je třeba, na toto je třeba se detailně podívat. Víte, oni chtějí, ty jste to sám říkal, já už jsem to taky četl, tak on ten hřib, pirát, atomový hřib, tak on by nejradši zakázal vjezd vozidel na Prahu 1 a jak jste říkal, tak by chtěli nejradši zavést mýtné pro každého řidiče mimo pražského, který jde do Prahy. Ale když jedete směrem tady od Kladna na Mladou Boleslav, tak buď to musíte obrovsky objíždět přes Mělník, a nebo musíte jet přes Prahu. Já, co vím, tak od 90. roku se hovořilo v Praze o tom, že je nutno vybudovat kompletní silniční obchvat okolo Prahy, podobně jako to má třeba Mnichov v Německu, tak aby ty auta, která jezdí do těch vzdálených cílů v tou přímkou přes tu Prahu, aby nemusela vyjíždět do toho centra, protože nikdo z těch lidí, kteří tam musí jezdit, přes tu Prahu nejede rád, protože to je opravdu je to někdy na mrtvici.
proč se už od za 33 let nepracuje na tom kompletním obchvatu Prahy, namísto toho, aby se platili peníze různým neziskovkám a ajťáckým službám. Mimochodem všechny ajťácké služby jsou přeplacené a já jsem se dočetl, že tam jsou nasmlouvané tři firmy a to jenom to, co, který ty novináři vyšťárali, které mají stejné zadání, mají šílené peníze a jsou tři a dělají jednu věc. To jsou kamarádičkové všechno. Je to tak, no, jak hovoří to o té dopravě v Praze, on je takzvaný městský okruh a pak je pražský okruh. Ano, městský okruh, to je v gesci města a ten pražský okruh, který jde v části po území Středočeského kraje, tak to je státní stavba. Ale ono bohužel, jak máte proces schvalování, co se tady pořád vlastně děje posledních 30 let, tak de facto, s čím souhlasí kolegové, a my to říkáme také nahlas, poslední primátor, který doopravdy budoval něco v Praze, co funguje doteď, tak to byl primátor BEM, tenkrát dokončoval části městského okruhu, jo, vymyslela se, začaly se stavět tunely, které pak pokračovaly dál Blankou. Jo, dobudovala se jižní spojka, pokračovalo se s okruhem na letiště a tak dále. A ten pražský okruh, ono už to všechno bylo kdysi vyprojektované. Dokonce tenkrát byly na to fondy Evropské unie, takže vlastně to mohla spolufinancovat Evropská unie. Tato doba už je dávno pase, ty peníze už jsou dávno pryč, teďka už to Evropská unie spolufinancovat nebude, tak to musíme postupně všichni zase platit ze svých vlastních daní zbytečně. A to bylo zase z toho důvodu, jak máte Prahu obec a máte různé samostatné městské části, tak vlastně Praha zase těžko prosazuje nějaká stavební díla v rámci městské infrastruktury, když jsou proti třeba malé městské části. Takže jak víte, různé malé městské části, tam, kde ten pražský okruh měl probíhat, nebo i obce v rámci Středočeského kraje, tak když se ty pak postavili proti, tak prostě léta se nic nedělo. Tak proto to v těch místech chybí. Víte, ono to je až k smíchu, kdyby to nebylo k pláči. V roce 1967 se začala stavět Brandýse nad Labem benzínová pumpa úplně mimo město. Jo, úplně kus stál za městem. Tam byly pole a najednou benzínka. A když se o tom, potom jsme se o to zajímali, tak bylo řečeno, že tam je plánovaný velký obchvat Prahy tím východozápadním směrem, že právě tam tudy povede ten obchvat, že se postaví další most přes Labe a tak dále a povede to v podstatě mimo obce ten obchvat až do Mladé Boleslavy. Takže se tam postavily ty benzínky některé. No a to bylo v 67. roce a teďka se pravda, to město, ten Brandýs rozrostl až tak, že ty domy jdou až za tu benzínku, ale tehdy ta byla úplně mimo města, bylo to v polích. Od té doby, od 67. roku, co se začala ta benzínka stavět, tak se vůbec žádná vláda od té doby neodhodlala k tomu, aby tam ty obchvaty postavila. Místo toho se to flikuje, dávají se tam zákazy, objížďky a nepostaví se základní věc a to jsou právě, aby ty auta nemusela jezdit do těch velkých měst. Vy jste říkal o té magistrále, o tom pražském okruhu. Ono to sice dál, když jedete třeba, dejme tomu, já nevím, od Příbramy sem na Kladno, tak se vyhnete úplně Praze, jedete po tom pražském okruhu. Jo, takže to tam využívají všichni, i když je to teda dál, ale jedete furt po té silnici dálničního typu. Ale znova říkám, když se jede ze západu na východ, tak tam musíte jet buď ohromnou oklikou nebo přes Prahu. To je jedna věc a druhá věc. Pane doktore, já jsem se dneska dočetl, že jsou v Praze aktivisti, kteří zablokovali magistrálu zase, protože chtějí donutit magistrát, aby na celém území Prahy omezili rychlost na 30 km hodině. Je to tak, to jsme čekali, že to nastane, o tom jsme se bavili v SPD, protože toto se děje v západní Evropě, ano, diskutují to, myslím, v Paříži to mají to v různých jiných městech, protože
De facto tito aktivisté, ať už to máte Piráty, Praha sobě, všechny vlastně tyto skupiny, ty nechtějí auta, ty jsou vyloženě proti autům, tak proto taky poslední období volební za 4 roky se nepostavil de facto jediný parkovací dům na vjezdu do Prahy, nepostavilo se nic z městského okruhu, nebo z pražského okruhu, tam pořád ještě to visí na odkupech pozemku a tak dále, protože nechtějí auta, oni nechtějí auta v Praze a nechtějí ani, aby mimo praští do Prahy dojížděli. Takže je ta snaha různým způsobem tu dopravu komplikovat, Prahu nesprůjezdnit a kde se dá, kde ještě přece jenom auta mohou jezdit, tak tu dopravu natolik zpomalit, že to pro motoristy, prostě pro lidi, kteří někam potřebují dojet, vlastně nebude dávat vůbec smysl, aby někde se pomalu šinul autem v kolonách. Takže to je záměr. Ono vlastně de facto i ta nová rada, tak vlastně tam dávala k dispozici taková programová prohlášení. A tam právě to, co četl náměstek Hřib, tak ono je to vždycky formulováno stylem, že si to člověk musí dvakrát přečíst ještě. Tak tam byla tam formulace s celkovým cílem sklidnění dopravy v Praze. Ještě tam byly další formulace souvětí. Takže na to jsem se ptal, co toto, pane náměstku, znamená. To znamená, že cílem máme uzavřít město, zneprůjezdnit město. No a de facto to tak je, že? Ano, je to vidět. Protože oni se k tomu hlásí, pozor, jo. Ono je to prostě, to vidíte i celá ta Evropská unie a všechno, co máte s tím Green Dealem a teďka zakázání spalovacích motorů po roce 35 prodávat nová auta a teďka to máte zase s potravinovou soběstačností, vybíjení skotu, vybíjení prostě dobytka vepřů, jo, zeleninu omezit, všechno, bude se to vozit z druhého konce světa, v Evropě to nebude, jo, tyto. Totiž ono je to, že vlastně se o tom pořád můžete dočíst a vlastně lidé, kteří v Evropě vládnou, tak vlastně oni to neustále říkají, akorát normální člověk tomu nechce věřit, protože je to naprosto nelogické, je to, jsou to fantasmagorie, tak si normální lidé říkají, no jo, to přece snad není možné. No ale ono to tak je, ono to tak mají namalované, to je prostě postupný harmonogram a prostě si vždycky jenom otyknou body, které se splnily a postupuje se k dalšímu. Jo? A konečně už si dopravy lidé musí uvědomit, že toto je všechno řízené a má to všechno nějaký pak společný cíl. Tak ono je celkem jasné, pane doktore, že i Evropskou unii samotnou řídí nadnárodní koncerny jako všechny státy Evropské unie. Je to tak. A teď jsem se dočetl dneska, že v podstatě zákaz výroby aut se spalovacími motory v 35. roce dostává trhliny a pravděpodobně se neuskuteční, protože se proti tomu postavili velmi silné automobilové lobby. Takže ještě uvidíme, jak to vlastně dopadne. A druhá věc, se zeptám, co říkáte na to, že jsem viděl mapu světa a pak jsem viděl jenom státy, které chtějí, tedy Evropskou unii, které chtějí zakázat výrobu aut se spalovacími motory. A je to taková tečička na celé mapě světa, protože žádný jiný státy, kromě Evropské unie, o tom neuvažují. Je to tak. I s tou Evropskou unii uvidíme, jak to dopadne, protože se, jak říkáte, se postavila automobilová lobby. Jak víte, tak minister Kupka se vlastně dušoval, jak to všechno prosadí a jak to dojedná v Bruselu, že to nebude, tak jednal, jak víte, s německým ministrem, takže se spojili na tom, že i Česká republika podpoří Německo v tom, aby byla umožněna výroba syntetických paliv. Ano, ale mě tady tohle to zajímá, tak já si o tom dost tak studuji věci do detailů. Ona ta syntetická paliva, v tom nejvíce právě pokročili Němci, tak mají zájem tady toto prosadit, ale ono se to týká víceméně supersportu a sportovní značek. Ano. Ten, kdo to hlavně prosazuje, je firma Porsche. Zabývá se tím i Volkswagen. Je to třeba tak, že víte, teďka neřeknu v kterém roce, ale už se třeba usnesla Formule 1, že vlastně všechny vozy Formule 1 budou jezdit na syntetický benzín. Teďka neřeknu vám, jestli je to rok 25, 28, nevím přesně, ale prostě už je to dohodnuté.
A Porsche de facto postavilo první takovou fabriku na syntetický benzín v Chile, myslím, to tam v Patagonii, tam prostě někde v horách, kde tam neustále fouká, protože zase ono to má, ono je to asi všechno s ekologií spojené. Ten syntetický benzín se vyrábí vlastně z CO2 ze vzduchu a z vody, se složitými reakcemi, k tomu je zapotřebí velké množství energie elektrické a tu oni tam generují z větrníků právě té v oblastech tam dole jih Jižní Ameriky, kde tam dopravy stále fučí. Ale to, co mají ten závod teďka, který je, to zatím má zkušební provoz a počítají, že třeba ten závod bude mít až 550 milionů litrů produkci. Ano? A řekněme, že se budou stavět další, ale produkce benzínu nebo spotřeba benzínu jenom v Německu pro osobní auta je několik miliard ročně. Jo, to znamená tady, co vlastně česká vláda podporuje nebo ministr Kupka, fajn, no tak to je ale jenom věc, kterou prostě si prosazují Němci a prosazují si, řekněme, prémiové automobilky, které tím pádem pro své vozy tady toto budou vyrábět sami, nebo jiné společnosti se zapojí do toho také a bude to vlastně pro majitele tady těchto drahých vozů, protože pak ty automobilky budou moct de facto tabulkově vykazovat, že jejich vozy jsou podobně jako elektromobily, že mají palivo syntetické, které se vyrábí z obnovitelných zdrojů ekologického, že využívá prostě čistě jenom větrné energie. Tak oni Němci už s tím mají zkušenosti poměrně letité, protože za války se v Německu taky vyráběl syntetický benzín. No to je fakt, to i de facto, co byly Sudety zabrané Německem, jak víte, ty chemičky, to ano. Se nazývalo, to byly Hermann Göring-Werke, ano. Co jsou ty chemičky, co bylo záluží u mostu a ty další, tak to všechno vyrábělo syntetický benzín pro letectvo. Ano. Ale to myslím bylo, to se myslím dělalo z uhlí, nevím. Dělalo se to z uhlí, ano, dělalo se to z uhlí. Že to bylo z uhlí. No, tak tohle už samozřejmě fungovalo, ale tady toto se děje, to je CO2 ze vzduchu plus voda s složitými technologiemi. Takže ještě vlastně říkají, že je to vlastně, jak teďka všichni brojí proti CO2, jak je to hrozná věc, že pomalu je to otázka života a smrti, existence planety. Přitom CO2 tady bylo odjakživa, že to víte sám, co o tom píše prezident Klaus, že tak teďka prostě CO2 je fuj, no tak dobře, tak vlastně tady ještě se říká, že tento syntetický benzín ještě naopak jímá CO2 ze vzduchu a těmi reakcemi to zpracovává na syntetické palivo. Ale to je jenom opravdu taková, to je nic, to bude, to já nevím, kolik to může být procent spotřeby, procento, dvě procenta spotřeby. No, víte, ono to s tím CO2, to je vůbec šaškárna, protože kysičník uhličitý, dneska se tomu říká oxid nějaký, tak to je základní stavební jednotka pro všechno zelené, pro rostliny. Samozřejmě, bez toho by nebyl život. To přesně tak. A největší producent CO2 je plankton ve světových mořích. Ano, mořích, přesně tak. A to, co udělá člověk svou činností, to CO2, tak jsem se dočetl, že to je 0,7%, což je z těch 100% toho CO2 v ovzduší, tak je maximálně zanedbatelná částka. A to oteplování těch planet. Pane docente, nebo doktore, co říkáte na tenhle ten novodobý, já tomu říkám sektářský oblbování lidí s tím globálním oteplováním? No, jak víte, on se ten narrativ už změnil. Ano. Původně se tomu říkalo globální oteplování a to řada vědců vyvrátila. A de facto v reálu my jsme teďka v takzvané to je vlastně doba meziledová. Interglaciální doba, ano. Interglaciální doba, takže to normální vývoj planet by byl tak, že se blížíme k nějaké době ledové. Samozřejmě ano, my se toho nedožijeme, to je nevím kolik tisíc let by to ještě bylo dalších. Tak, ale teď už se to nazývá změna klimatu, že prožíváme změnu klimatu. No, ale to je pravda, ono se klima mění pořád. Přesně tak. To, jak dalece k tomu člověk přispívá svojí činností nebo ne. Takže já souhlasím s ekologií s tím, že říkám, dobře, člověk by měl omezovat svoji činnost tak, aby tomu zhoršení klimatu nepřispíval, protože tak vždycky žili naši předci, protože bohužel ta industriální doba, ta kapitalistická doba, ta vedla k tomu prostě stylem využij a zneužij všechno, co můžeš a po tobě potopá.
Ale zase, víte, ono je to takový právě, jak říkáte, oblbování lidí, jo. Tak se třeba právě brojí proti těm spalovacím motorům, aby automobily nevytvářely emise. Tak, ale když se podíváte, kdo podporuje tady tyto aktivisty a na co oni neútočí, to jsou globální firmy. A co samotní aktivisté, ať už Greenpeace nebo Friends of Earth nebo další, tak vlastně počítali, jak víte, ty obrovské tankery a ty obrovské kontejnerové lodi, co jezdí po oceánech a nemůžou proplout ani Suezem, tak musí vždycky z Číny nebo prostě z Asie, Dálného východu objíždět celou Afriku a je do Evropy. Do Evropy jedou ty lodě plné a z Evropy zase jedou půlku světa dokola prázdné. A ty vlastně spalují to nejhorší palivo, které existuje. Ty jezdí na mazut a samozřejmě tyhle obrovské lodě nemají žádné katalyzátory a všechno možné, čím se prudí normální motoristé, co všechno auto musí mít také technologie, aby pomalu vypouštěli co nejčistší vzduch. Tak vlastně tyto aktivistické skupiny spočítaly, že de facto, myslím, flotila těch 11 nebo 13 největších kontejnerových lodí, tak ty vyprodukují jenom tyto lodě svým provozem za rok tolik emisí jako všechny osobní auta na planetě. Ano, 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 já to čítám taky. Tak si pak říkám, na co si to tady hrajeme. Ano? Ne, já si... No, povídejte, povídejte. Ale samozřejmě do toho se nesmí mluvit, protože to je globální biznis, tam jsou zase nadnárodní firmy, že? Tak prostě oni říkají prostě, jak vždycky lidé, co tomu rozumí, tak říkají follow the money, jo? Sledujte, ano, kam jdou ty peníze a kdo vlastně ty peníze vydělává. Takže tam, kde jsou ty velké peníze, do toho se mluvit nesmí. Ale normální lidé, ty jsou pak prostě všemožně omezováni a věci jsou jim zakazovány a přikazovány, které nemají logiku. Pane doktore, k tomu se ještě vrátíme, k tomuto tématu, protože to je dost zajímavé téma a týká se to právě i Prahy a jejího vedení, protože to řve, aspoň řvalo pod Pirátem Hřibem, takže je potřeba vytlačit auta z Prahy, tak se k tomu ještě vrátíme, ale teďka máme 20. hodinu, tak si dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky s dotazy na telefon do studia Beta 731 720 756 a to na vše, na co se chcete zeptat. Nemusí se to týkat jenom otázky Prahy, ale pan doktor Urban se zajímá o celostátní politiku, je v tom fundován, takže se můžete ptát na cokoliv i ze současné politiky světové, české a to už můžete psát na to uvedené číslo SMSky. No a ve 4:09 můžete i volat přímo do vysílání. No a my si teď dáme, pane doktore, pár písniček a zůstaňte prosím připojený a ve 4:09 se zase uslyšíme a půjdeme si povídat dál, ano? Ano, děkuji a budu se těšit po přestávce. Já taky. Máme po přestávce a já volám pana doktora Milana Urbana, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Teď u přestávce jsem dostal SMSku na naše stránky od jedné paní, musím to vysvětlit, o tom, že ona jako zastupitelka na nějaké menší obci má 500 korun. Ono to je totiž podle velikosti obcí a velikosti jejího rozpočtu. Tak je čím větší obec, čím větší město, tím větší jsou tabulkové odměny pro ty zastupitelé, členy rady jsou jiné, jsou větší, mluvím o neuvolněných funkcionářích. A tím větší jsou i odměny pro členy výborů a komisí. Takže to je, a dá se to, ta tabulka se dá dohledat na internetu. Já jsem to nikdy nedělal, ale vím o tom, že to je rozděleno podle velikosti obce. Výše té odměny. Tak to jenom k tomu. A teď bych se chtěl vrátit ještě jednou otázkou k tomu pražskému magistrátu, než dáme prostor vám. A znova říkám, můžete psát SMSky, hned se k tomu dostaneme, k vašim otázkám a potom můžete i volat. Pane doktore, jakým způsobem probíhají jakým způsobem probíhaly volby? Byly tajné anebo aklamační? Myslíte volby primátora? Primátora a radních a vůbec těch představitelů. Nebyly tajné, byly normálně hlasování. Hlasování. Ano. Tak to byla ta otázka. Jestli k tomu chcete ještě něco k tomu průběhu? Jak... Já samozřejmě pamatuji třeba, když byly historické volby magistrátu, řekněme
rok 2002, 2006, tenkrát byly volby tajné. Ale tady tyto volby, jak jsme pak pochopili, jak jsme se na to téma bavili s kolegy, tajné je nechtěli, protože že by nebyla jistota, jak dohlasoval. No právě. Já si říkám, já jsem byl poprvé zvolen do zastupitelstva rady hned v těch prvních komunálních volbách v 90. roce a v té době jsme tam, na tom na Brandýse Boleslavi, to je jedno město, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, je to město s nejdelším názvem, tak byly volby tajné. A právě z tohohle toho důvodu v tom dalším volebním období už tajné přestaly být. Právě proto, aby bylo vidět, jak každý hlasuje. Tak, a jdeme na otázky. Tak tato, tady první otázka, jenom co si to otevřu. Dobrý večer, pánové. Díky za zajímavý pořad. Díky i za práci zastupitelům SPD v magistrátu. Věřím, že je to velmi náročné. Mám takovou otázku. Zjistila jsem, že podle cenové mapy došlo k navýšení ceny za metr čtvereční. Ještě nedávno v naší části činila cena 8500, nyní v rozmezí 13 až 16 tisíc za metr čtvereční. Nevíte, pane doktore, nemůže to souviset s avizovanou případnou změnou daní z nemovitosti? Či jaké další důvody, kromě trhu zbyty? Díky za odpověď, Marie. Pravděpodobně jste, paní Marie, měla na mysli cenu za jeden metr čtvereční bytové plochy. Ale to zřejmě pozemku, možná řekl by. Ne, jestliže tady potom paní píše... Taková mapa, hovoří o cenové mapě, ano. Nyní, ale potom, jestli to nesouvisí s cenou nemovitostí. Tak to, ono v rámci Prahy... S cenou daní z nemovitosti. Existuje cenová mapa, která je každoročně aktualizovaná, to je cenová mapa pozemků. A ta je vždycky aktualizovaná na základě obchodů, komerčních prodejů a nákupů, které se vždycky v tom uplynulém roce uskutečnily. Takže tady dopravdy ta cena stoupá každý rok. A to nemá úplně přímo dopad na daň z nemovitosti, to je samostatná věc, ale víte, to jsme těžce proti tomu a chtěli jsme tomu zabránit a měli jsme to i na programu komunálních voleb, protože víte, tam, kde na městských částech, kde vládli Piráti, tak daň z nemovitosti stoupla o 100% a někde i více. A vypadá to tak, pokud to poběží dál tak, jak to běželo, protože víceméně jsou stejná pravidla hry, až ta koalice, která tam je, tak bohužel asi ta daň z nemovitosti bude dále stoupat. Ano, ono se už dokonce psalo, v mainstreamu podotýkám, že by cena za daně z nemovitostí mohla stoupnout dvakrát až třikrát. Ano, je to tak, jo. Bohužel. No bohužel. A to, Ale víte, ono je to jsou šílené paradoxy, takže samozřejmě každý si bude zoufat, jak mu to stoupá, ale na druhou stranu na mainstreamu a od lidí, kteří vládnou a kteří jsou, řekněme, politici v rámci struktur, které nyní v Evropě jsou a tady v České republice, tak si troufnu vám psát, jak vlastně v České republice ta daň z nemovitosti je ještě nízká a jak je to vysoké v Německu nebo vysoké v Anglii, tak jaký tady ještě velký prostor pro úpravy. A když kraje nebo města začnou naříkat, že prostě nemají peníze, tak už jsem vlastně četl, tak vláda jim doporučuje, máte možnost si zvýšit daň z nemovitosti, tak zvyšujte to, co můžete a budete mít peněz víc. Jo, to je ten zoufalý paradox. A to nemáte jenom daň z nemovitosti, to máte i nájmy de facto. Ano? No to je samozřejmě. Nájmy v obecních bytech, komerční nájmy vám stoupají tak jako tak. A teďka máte ještě všechny ty energie k tomu. Ano, a není to jenom plyn a elektřina, ale víte, že teďka vlastně bude stoupat vodné stočné také v Praze a tak dále. A my se bráníme tomu, vždycky jsme říkali, že jsme měli dotazy do tisku, dopravní podnik, jak mu stoupají náklady a že se bude muset zvyšovat jízdné. Tak my samozřejmě na to okamžitě argumentujeme dozimetrem, ať víte, podle vyšetřování, jak probíhá české policie, tak ta definovala, jaká je vlastně šedá zóna, kde ten dozimetr vznikal v rámci dopravního podniku a o jaké sumy se jednalo, tak vlastně policie České republiky došla k závěru, že ta šedá zóna je v rozmezí 2 až 8 miliard korun. Ano, takže
My říkáme, ať dopravní podnik náležitým způsobem hospodaří, ať jsou na to audity, ať jsou na to prostě jasná rozhodnutí a tam tady ta šedá zóna, aby se co nejvíce zmenšila a byla tam odpovídající kontrola. A není důvod žádné jízdné zvyšovat. Naopak, jsme se třeba ptali, co nám říkali vlastně z dozorčí rady členové, až taky bylo téma komunálních voleb, některé strany to měly a taky jsme to zvažovali. Co to znamená, když by třeba byla MHD v Praze pro Pražany zdarma? A třeba by se k tomu pak připojili i střední Čechy, ale ty nějakým způsobem by to Praze museli také kompenzovat finančně. Tak víceméně, aby doprava, aby MHD v Praze bylo zdarma, tak by to znamenalo, aby město dávalo dopravnímu podniku o 2 až 3 miliardy navíc. Protože teďka dává řádově 16 až 18 miliard, takže to zvýšení není tolik. Ale jak vidíte, to navýšení, aby MHD v Praze bylo zdarma, tak je to pořád ještě méně, než je ta šedá zóna, která byla zjištěna v rámci dozimetru. Ano, takže prostě v Praze tady je peněz hodně a jde o to, co se s těmi penězi děje. Kam se dostanou. Jak vlastně nastavit politiku tak, aby to bylo ku prospěchu Pražanů a ne prostě jiných struktur a jiných lidí a skupin. Pane doktore, teď se vás zeptám na jednu z věcí, která zajímá i mě. V Praze je MHD nad 70 let zdarma. A teď se zeptám, musí mít ti důchodci nad 70 let nějaké potvrzení, nebo se jedná jenom o Pražany, musí mít bydliště v Praze, nebo se jedná o občany starší 70 let, kteří nemusí platit třeba v metru lístky. Jak to vlastně je? No, tady toto vám přesně neřeknu, jestli je to pouze pro občany Prahy nebo pro všechny občany starší 70 let. Ono je to podle občanky samozřejmě, že pak máte. Ano. A já vlastně ve svém věku, mě je 63, tak já mám samozřejmě taky vlastně na 60 let mám zlevněné jízdné, ano, takže víceméně platíme za roční jízdné, ono to taky můžete mít měsíční, čtvrtletní, tak víceméně to samé, co studenti. Takže tohleto já se můžu muset někde zjistit, to mě by to zajímalo. Já vám když tak napříště vám to přesně zjistím. Dobře. A nebo mi to pošlete do mailu nebo do SMSky. Ano, nebo do SMSky vám to pošlu. No, to by mě by to totiž zajímalo. Protože já jsem se setkal, teď když jsme jeli k tomu soudu, tak jsme jeli s jednou naší známou, která je taky přes 70 jako nám. A my jsme kupovali si lístek a cvakali jsme lístky. A ona říká, no ale teď vám je přes 70, tak vy můžete jezdit zadarmo. Já říkám, no jo, ale my nejsme Pražáci. My máme bydliště mimo Prahu. No prej to je jedno, ale já jsem nejsem si jistý, takže než abych se vystavoval dalším nějakým nepříjemnostem, no tak jsme si teda ten lístek koupili a zacvakli. A tak by mě to teda zajímalo. Já bych také řekl, že by to mělo být pro všechny, ale zjistím vám přesně. Zjistěte, děkuju moc. Já vím prostě, že moji rodiče, no moje máma, samozřejmě táta jezdila, ale to jsou všechno lidé, co já znám, důchodci v tomto věku, co jsou Pražané, ano, takže já jsem se nikdy nesetkal. Buďte tak nezjistitelný to. Věděl, jak to je s mimo pražskými. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, já bych se chtěl zeptat vašeho hosta, jaký má třeba smysl to, když pokuta je víc jak, já nevím, 800-900 korun, kdy třeba chytí nějakého mladistvího nebo nezletilého vlastně inspektor nebo vlastně revizor na plánium pokutu, to dítě to neoznámí doma a za několik let, když má 18 nebo ještě i předtím, mu vlastně přijde exekuce a rodiče ani o tom nevěděli, že vlastně to dítě dostalo pokutu, jestli by nebylo spíš lepší, když už teda zůstane jakože tu pokutu v hodnotě takové pálky, mu rovnou prostě vystavit průkazku třeba na půl roku tomu člověku, který dostane takovou pokutu. To je samozřejmě jednu dobu se to vlastně definovalo, že je to výchovná pokuta. Jenomže taková pokuta, která už přesahuje víc jak 500 korun, už není výchovná. Kdyby ta pokuta byla třeba 100 korun, to možná jo, ale ne takový vysoký pokuty, kdy už ty pokuty třeba jsou pomalu někde i 1200 korun. To je vše, díky za tím. Naschle. Tak, pane doktore.
Děkuji, děkuji za dotaz. No samozřejmě tady toto se řešilo, protože ty exekuce, co měli vlastně neplnoletí, co měli mladiství, tak to de facto byla katastrofa, takže to se řešilo, že vlastně tyto exekuce, ty se promíjely a zároveň máte, určitě víte, když jezdíte tady po Praze metrem nebo takto, tak samozřejmě na toto byly takzvané milostivé léto. Ano, že vlastně tady toto město promíjí. No, ono zase na druhou stranu, to jsou statistiky, kolik jezdí černých pasažérů po Praze, no jde o to, jak je tady toto kontrolováno. Jo? Poněvadž třeba v různých městech v zahraničí to máte tak, že tam máte vlastně turnikety třeba do metra kvůli. Takhle byly i původní turnikety tady v Praze, akorát to bylo tak, že ty byly otevřené a vždycky jenom člověka přivřeli, když neměl jízdno nebo nějakým způsobem to tam špatně tu platbu zadal. Ale toto je třeba řešit. Já je špatně, samozřejmě, aby tyhle pokuty dostávaly děti, ty pak mají obavy to doma říci a běží to roky, roky. Totiž to máte tak, že pak v rámci magistrátů se na to naboluje odbor, na to se nabolují právníci, kteří dělají právní služby a letí to. A vlastně tady toto by se mohlo okamžitě stopnout už na tom samém počátku a řešit jiným způsobem. Já si myslím, že tady jde jeden zákon proti druhému zákonu. Ano. Stále tady platí zákon o rodině, kde je rodič do 18 let dítěte, tedy do jeho plnoletosti, zodpovědný za to dítě. Jestliže tedy revizor chytne dítě, který prokazatelně není plnoleté, a jede na černo, což je teda sport, oni to dělají, já jsem to sám zažil metru jednou, že tam přišel kontrolor a byla tam celá banda dětí v okolo 13-14 let a neměli ani průkazky, ani lístky, jeli na černo. Ale že by se to mělo podle toho zjištění té totožnosti oznamovat ta pokuta za černou jízdu těm rodičům. Mělo by to tak být, určitě. No, protože v podstatě, když se to neoznámí, oni to ty exekutoři dělají úmyslně. Já jsem dokonce četl jeden případ tragický, že bylo děvče rodičům odebráno pro neplnění jejich rodičovských povinností do toho diagnostického ústavu nebo toho dětského domova i dali. A protože se platí popelnice za každého člena té rodiny, který je tam hlášen, a to dítě, ta holka to byla, tak ta tam byla hlášena, i když nežila do 18 let v té domácnosti, ale byla v tom diagnostiáku, v tom dětském domově, tak ty exekutoři si to schraňovali a když ji potom v 18 letech propustili z toho dětského domova, tak ona tam měla exekuci na celkem asi 80 tisíc korun. A to je svinstvo. Ano. Takže asi takhle. Takže tady na odpověď toho pána, tohoto volajícího, výši pokud si určuje dopravní podnik, nebo kdo tu výši? Ano, dopravní podnik. Takže... Chtěl říct ještě k tomu jízdnému, ano. Jak jsi se ptal na to, co je nad de facto 65 let. Ano, takže to máte tak, že pro uplatnění nároku na bezplatnou přepravu seniorů 65+, postačuje prokázat věk občanským průkazem nebo cestovním pasem. Neříká se specificky, že to musí být občan hlavního města Prahy. Čistě věk prokázat občanským průkazem nebo cestovním pasem. To je 65+ a tam se něco platí málo nebo už nic? Tam už se neplatí nic, to je bezplatná přeprava. Takže děkuji moc za informaci. Tak jdeme dál. Dobrý den, popíši vám situaci na pražském sídlišti. Parkoviště před barákem plné dodávek a aut ze středních Čech, kteří to tady ráno postaví a jdou na MHD. Pak přijedu domů a jako blbec objíždím barák a hledám, kam se nacpat. Často marně. Parkoviště je bez zón. Pak jedu ke známým a tam zase samá zóna, takže platím. Protože tam každou chvíli jezdí buzerační autíčko s kamerou. Ale silnice v Praze je tankodrom. Prostě radost jezdit tady v Praze, píše Jiří. Ano, ty parkoviště, to je problém. Stejné to je s parkovišti u obchodních domů.
kde nejsou ty turnikety, takový ty závory na ty lístky, protože tam, tady to máme nakladně u Kauflandu, tam od vedlejšího sídliště tam parkují auta, ty lidi z toho sídliště, a my když tam přijedeme nakoupit, tak nemáme kolikrát kam dát auto, protože to je z 90% to parkoviště zaplněné neustále stojícími auty, což se dalo poznat, když napadl v noci ten sníh, takže ta auta tam byla zapadaná tím sněhem a bylo vidět, že ani nevyjeli, tam byly zapadané týden, celý týden. To je neštěstí, tohleto parkování. Co říkáte, jak to řešit? Tady to, že si tam dávají lidi, kteří tam si postaví na ty parkoviště u těch baráků, do těch sídlišť auta, jdou potom, jedou MHD někam. Samozřejmě toto je dlouhodobý problém a řešit se to dá. Třeba i SPD se měli v programu tady pro Prahu, že chceme stavět na dopravních uzlech, to znamená na vstupu do Prahy, ať už jsou to stanice metra nebo autobusové terminály, tak stavět parkovací domy, ale bohužel ta koalice minulá, jak byla proti autům, a jestli to bude pokračovat dále, tak ty vlastně nepostavili jediný parkovací dům ano. nový. Akorát dokončili ten, co byl na Černém mostě a ten už se projektoval někdy před 10 lety. No a my jsme měli v programu prostě, aby tyto parkovací domy byly zdarma. Aby právě lidé, kteří přijíždí do Prahy, aby tam mohli zdarma zaparkovat. A pak se tady tomuto všemu vyhnete. Ale ta minulá koalice ta dokonce zavedla to, že v těch parkovacích domech Park and Ride, že zvýšili parkovné až na dvojnásobek. Všude předtím to bylo za 50 korun. A teďka třeba, když jedete do určitých parkovacích domů v rámci Prahy, tak to zvýšili na 100 korun. Ano, takže o 100% se zvedlo vlastně parkovné vjezd do Park and Ride parkovacích domů. A my chceme, aby tyto parkovací domy město budovalo, aby toto bylo pro mimopražské, kteří vyjíždí do Prahy, měli možnost tam zaparkovat zdarma a pak vlastně tento problém by vůbec nemusel nastat. Navíc... A mezi tím ty parkovací zóny, to se rozšíří dál, že další městské části vlastně ty parkovací zóny budou zavádět. Ale v tom máte zase další problém. Máte parkovací zónu vždycky na každou městskou část. A teďka víme, to jsme měli hodně připomínek a hodně podnětů od živnostníků a řemeslníků a společností, kteří působí v Praze. Že pak de facto... řemeslník, co má, nebo firma, co má, já nevím, servisní vozy, dodávky, rozváží, tak de facto, když působí na několika městských částech, tak by si museli kupovat parkovací kartu vždycky na různé městské části. To je do tisíců, víte, kolik to vlastně stojí ty parkovací karty, když to není pro rezidenty, ale je to vlastně pro biznis, ano, pro společnosti. To znamená, už dlouho se tady v Praze o tom diskutuje a bohužel to neustále nenastalo, aby byla prostě jednotná parkovací zóna, nebo byly různé zóny, ale pro společnosti, pro firmy, pro řemeslníky, kteří působí na několika městských částech, aby měli možnost parkovat v těch městských částech, kde provozují živnost. Víte, jo. No, je to komplexní problém, který vznikal a řešil se takovou salamovou metodou a opravdu je v tom paskvěl. A de facto je to škodí to Pražanům ve svém důsledku. A nakonec i ty parkovací zóny, de facto tam nikdy není tolik míst, kolik de facto je aut na té městské části. Takže ti Pražané, kteří třeba přijedou později večer nebo přijedou z práce někdy už, kdy většina lidí je doma, tak pak musíte jezdit prostě dokola na sídlištích a hledat nějaké místo, kam zaparkovat. Pak třeba auta stojí v místech, kde nemají. Pak je na benevolenci městské policie, jestli prostě normální ty policisté jsou lidé a vidí, že prostě člověk to nemá kam zaparkovat, nemůže si to postavit na střechu auto někam, tak prostě pak se parkuje, kde se dá. Jo, a buď to tolerují, nebo bohužel tam dávají pokuty, nebo botičky ještě navíc. To je zásadní problém. Jo, ale vidíte právě ti aktivisté a celá ta elektromobilita, celá tahle politika kolem toho, oni to veřejně neříkají, ale doufají, že pak tomu třeba nakonec řeknou lidem, no vidíte, když se to tak chtěli. De facto ta elektromobilita není o tom, že každý bude mít elektromobil. Ale je to o tom, jak ty vozy jsou drahé. Víte, že elektromobil je víceméně tak dvojnásobek ceny normálního auta nového. A nevíte, jak vám baterie dlouho vydrží, jakým způsobem to pak budete moct prodat. Zatím vlastně trh s ojetými vozy elektromobily, zatím ještě to teprve vzniká a je to v počátcích a nikdo neví s tím vozem. Koupíte si elektromobil a budete pak měnit baterii za 100 000.
tak vlastně celá ta podstata elektromobility je to, že se doufá, že se sníží počet vozidel ve městech maximálně nebo minimálně na polovinu, že to třeba bude méně jak 50% aut. Ale z těchto aktivistů vám to v reálu nikdo neřekne otevřeně, protože samozřejmě to by byla okamžitě velká rozbuška pro veřejnost a okamžitě lidé by říkali, no tak jak máme jezdit, kde máme parkovat auta, my je potřebujeme, protože hodně lidí nemá jinou možnost. Vozí děti do školy, jsou to lidé, kteří mají omezenou pohybovou schopnost, potřebují se dostat k lékaři, nebo s dětmi potřebujete se dostat k lékaři, nebo prostě živnostníci jezdí, řemeslníci, nebudou vám chodit pěšky někde po městské části tahat nějaké náhradní díly pod paží nebo něco. Prostě samozřejmě vozidla jsou zapotřebí. Elektromobility je toto maximálně redukovat. A pak doufají, že lidem budou říkat, no vidíte, bylo hodně aut, tak jich teďka máte méně, chtěli jste čistší vzduch, máte ho taky čistší, hluku je méně, prašnost ustoupila, tak vlastně když se to si všichni přáli. Jo? Ale to bude pak takové vystřízlivění pro občany. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad. Jarda z Plzně, já se chci vašeho hosta, pane Kapal, zeptat na ČSSD, jestli věří ještě v její nějaký pozvednutí za současní situaci, když nový Zeman už nebude. Děkuji za odpověď, jestli můžete. Ano, on to slyší, on vám odpoví. Děkuju moc krát, poslouchám na rádiu. Díky, naschle. Dobrou. Dobrou noc. Tak. Pane doktore. ČSSD, tak to samozřejmě my v SPD neřešíme, jestli ČSSD se znova postaví na nohy nebo nějakým způsobem se resuscituje nebo vznikne nová. Jak víte, tak v SPD máme řadu bývalých politiků členů ČSSD. Ať už jako poslance, nebo jako europoslance, nebo jako co byl kandidát na prezidenta. Takže na to já vám nemůžu odpovědět. Nevím, co chystá ČSSD, co chce vymyslet, ale řada bývalých členů ČSSD, kteří mají názory na evropskou politiku, na českou politiku, mají zásady, že sledovali sociální politiku, politiku pro národ, politiku rodinou, tak vlastně tito bývalí členové vlastně našli cestu k nám do SPD. Tak já jestli můžu, tak já se domnívám, a já už jsem hodně starý chlap, který se zabývá politikou od 68. roku, to už je taky řádka let, tak já se domnívám, že ČSSD, stejně jako KSČM, jsou mrtvé strany. Ty už se do sněmovny nedostanou. A hned vysvětlím velmi krátce proč. Když se podíváte v minulých letech na demografický vývoj voličů SPD a KSČM, tak to byli lidé většinou tehdy 50+. Ti mladí je nevolili. Za ta léta ti voliči 50+ zestárli, mnozí z nich už odešli, takže ta voličská základna obou těchto stran se snižovala a i ti mladí, kteří k tomu možná někteří inklinovali nebo mladší, tak ti byli znechuceni tím, jak v minulém volebním období fungovala KSČM, že tolerovala a podporovala a hlasovala s vládou oligarchou Babišem, čímž popřela v podstatě 90 let své existence, když proti oligarchům bojovala. Takže tím nastal ten odliv. Odliv a sociální demokracie tím, jakým způsobem fungoval Sobotka, jakým způsobem fungoval, jak on se jmenoval ten, no jako, Ježíš, teď mi to vypadlo, ten ministr vnitra, Hamáček, tak samozřejmě ti s tím si odrazovali ty voliče, protože za Sobotky se začal odklon a za Hamáčka se dokončil odklon od širokých voličských vrstev, tedy pracujících, té nižší střední třídy, a odklonili se k té oligarchii a k těm bohatším. No a ti voliči to jim to zákonitě dali sežrat.
Proto já osobně se domnívám, že jak KSČM, tak sociální demokracie se do parlamentu už nedostanou a bude je postupně čekat zánik. To je můj názor, tak jak si to myslím. Já to také tak vnímám. Ještě jednu věc se třeba k tomu dodat. Víte, ono takové to staré dělení politických stran na levici, na pravici, tak to už dávno neplatí, protože jsou vlastně jiné výzvy a jiné problémy. A teďka víceméně už máte strany, které jsou, že to můžete nazvat euroskeptické, vlastně proti globalizaci, proti Evropské unii, a pak máte strany, které jsou národovecké, a pak máte strany, které vlastně jedou s tímto mainstreamem, takové vlastně progresivistické. Takže teďka se to dělí úplně jinak. A tím, jak vlastně ČSSD, jak byla v koalici, tak jak byla, tak můžete říct, že většinu těch voličů ČSSD vysálo ANO, a část těch voličů nebo aktivních členů ČSSD, kteří měli spíš, řekněme, tradiční nebo takové konzervativní názory, konzervativní názory. Ty pak přešli do SPD, nebo jsou voliči sympatizanti SPD. A to samé víceméně se stalo, dá se říci, s KSČM. Ale KSČM, tam je právě to, co jste říkal vy, pane Kampale, demograficky vlastně tam to se nedá zastavit, takže většina vlastně těch voličů tradičních KSČM, tak ti už jsou ve věku, že de facto zemřeli, a noví podporovatelé KSČM nejsou, takže ta strana je doopravdy prostě mrtvá. A ČSSD, tam ta strana víceméně byla vysáta dvěma stranami, bych řekl. No, je to tak. A další SMS-ka. Dobře řeče, pane Kapale, vy se divíte, že je Praha ucpaná. Vysvětlení je jednoduché. Když chvátám, tak jedu z Telče do Plzně přes Prahu. Je to sice o 45 km delší, ale pohodlnější a o půl hodiny rychlejší. A co se týče spotřeby, tak o málo větší. No, dále by mě zajímalo, jak velké se plánují ceny emisních povolenek z domácích kotelen. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak, pane doktore, o těch emisních povolenkách já toho moc nevím, protože jsem se o to nějak nezajímal, ale vím, že se to plánuje, tak jestli o tom máte v Praze, jestli se o tom hovoří na magistrátu, tak prosím. K tomu detailní informace ještě nemáme, ale samozřejmě toto se plánuje, ale to nejsou jenom kotelny, to de facto se bude týkat i bytů, rodinných domů, kompletně všeho. Každý se bude vlastně podílet, takže ať už vaše bytová jednotka nebo rodinný dům bude klasifikován prostě v určité kategorii energetické úspornosti nebo energetické náročnosti, bude se počítat, kolik vlastně vyprodukovává nebo spotřebovává energie, která bude brána jakožto negativní, ne obnovitelná. Takže se vlastně budou platit ty emisní povolenky, budou to platit společnosti, které dosud neplatily, a budou to platit vlastně majitelé všech rodinných domů a bytů. To vlastně bude taková, řekněme, navíc zase další daň. Tak jdeme dál. To je dáno Evropskou unii, bohužel. Prostě, prostě lidé musí pochopit, že z té Evropské unie už teďka řadu posledních let bohužel nepřichází nic dobrého. No tak ono tam nepřichází od samého začátku. No. To, co si lidé doufali a slibovali, co se všechno stane, tak věřím, že většině lidí se to nenaplnilo. Víte, když se tam mělo hlasovat o vstupu v roce 2004, tak v roce 2003 rozjel pan premiér Špidla ohromnou kampaň, jak teda ta Evropská unie bude na nás hodná, jak nás pozvedne a jak se tady všechno budeme mít dobře. Opak byl pravdou, protože to, co nám nerozkradla privatizace Klausová, tak nám sebrala potom Evropská unie. No a Evropská unie v podstatě je základem korupční činnosti vůbec v Evropě s těmi svými dotacemi. To je legální korupce. Je to legální korupce, přesně tak. A teďka si vemte případ Tačí hnízdo. Nejsem vůbec příznivec Andreje Babiše. Ani jeho voliš už vůbec ne. Já jsem vždycky volil SPD od samého vzniku. Ale tady jsou ty evropské dotace měřitelné dvojím metrem. Buď jsou jako systém cukr a bič, buď pomáhají a musí se to tam všude říkat, anebo jsou jako bičem, protože se ukázalo, že Babiš vůbec nic neporušil ten zákon, jenom se nadspal do těch intencí a bylo to špatně.
Na druhou stranu se vůbec nehovořilo tady v mainstreamu o tom, že Karl Schwarzenberg od Kalouska dostal na rekonstrukci rybníků dotaci několik desítek milionů korun, hovoří se asi o 50 milionech korun, které využil úplně jinak, než využít měl, a když se na to přišlo, tak mu Kalousek dal generální pardon. Tak tady vidíte aspoň, že to je ty evropské dotace, bylo to taky z evropských dotací, takže ty evropské dotace jsou buď cukrem pro svý vlastní lidi, anebo bičem pro lidi, kteří jsou na druhé straně barikády. Je to tak, ten dvojí metr. A ono je to i vlastně celý ten princip, na kterém to funguje. Ono třeba, řekněme, posluchači si to představí trochu třeba v jiném měřítku. Jo? Co byly naděje a co lidé doufali, co Evropská unie všechno přinese, a nakonec to dopadlo jinak. To je něco podobného. Určitě řada posluchačů si to nějakým způsobem více přiblíží. Když jste měli prostě české společnosti, české firmy a teďka ty majitelé nebo ti zaměstnanci doufali, vstoupí nám do společnosti zahraniční partner, to se budeme mít dobře, jo, prostě budou nové zakázky, rozšíří se výroba, všechno možné, no, ale většinou to dopadalo tak, že přišel zahraniční partner, vybral zaměstnance, kteří něco měli pro ně nějaký přínos, z té firmy se vybralo to, co bylo dobré pro zahraničního partnera, a pak ta česká firma se nechala padnout. Ano, přesně. A tohle se dělo i v Německu, pozor, jo, tak proto východní Němci víceméně stále jsou, jak západní Němci tvrdí, že jsou poznamenáni tím, že co byla minulost. Ne, to jsou lidé, co mají zdravý rozum a vidí, co s tím tam dělo. Tam vlastně ve východním Německu kompletně celý průmysl, všechno, co bylo, tak kompletně všechno lehlo. Převzali to západoněmecké společnosti, ale ty to tímto způsobem vyloženě vysávali. To, co bylo dobré, odnesli. To, co a jinak všechno ostatní vždycky lehlo. A dělo se to vlastně navíc ještě tenkrát z federálních peněz, federální vlády. Jo. Tomu jsem krát říkal program ABM, Arbeitsbeschaffungsmaßnahmen, jak víte, já jsem žil v Německu prostě dlouho. Takže tohle to byl takový příklad tunelování na západním principu. Jo. To tunelování nebylo jenom, není to jenom vlastnost tady České republiky. Děje se to i v západní Evropě. Ono se tohleto v podstatě, pane doktore, dělo v celé východní Evropě, v celém východním bloku. Byl naprosto stejný scénář. A ještě jeden malý přípodotek k těm dotacím. Oni tady řvou, mainstreamy, dostaneme dotace, a řvou to ty starostové a v mnoha městech. Tak uvedu příklad. Dostaneme dotace na vybudování cyklostezky podél Labe, řval starosta Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy. Ano, a on říkal, dostaneme na to 6,5 milionu korun od Evropské unie. Takže se začala budovat ta cyklostezka na místo nádherného přírodního, v podstatě přírodní stezky, která, já jsem tam strašně rád na tom kole jezdil, tak to se vybagrovalo, ta ouzonká krásná stezička, která vedla trávníkem podél těch břehů Labe, tak ta se vybagrovala, udělala se tam dvoumetrová silnice, pokrylo se to asfaltem, dostalo sice 6,5 milionů korun, jenomže celý ten úsek stál 16 milionů korun. Ale nikdo už tam, já jsem byl jediný, kdo to říkal, ale byl jsem jediný, tak jsem nebyl slyšet, to byl jako hlas volajícího na poušti, takže toto město stálo ještě víc, než dostalo tu dotaci od té Evropy. A jak to dopadlo? Teď se tam prohánějí motorkáři, takže ti cykloturisti se tam bojí jezdit, maminky s kočárkama tam přestali chodit, protože tam za prvé jezdí na motorkách a za druhý tam jezdí, tam v tom městě je rozšířený jízda na koni, jsou tam několik těch stájí, tam je velkých, takže tam jezdí koně, no a ti cyklisti se tam bojí jezdit a maminky s kočárkama prej, který tam budou moct chodit na procházku, tam taky nechodějí. Jo? A takhle je to s každou evropskou dotací, že tam je nutná spoluúčast toho města nebo obce. No oni ty dotace vyloženě křivý ekonomiku, křivý trh. Jo. Lidově by se řeklo, čert byl dlužnej tady tyhle dotace. Přesně tak, ano. A navíc
pozor, jo, ona Evropská unie ty peníze pouze přerozděluje. Teprve teďka nově Evropská unie vymýšlí, aby sama měla peníze, tak se budou zavádět evropské nové daně a daně pro nadnárodní společnosti a jiné různé aktivity, že pak budou peníze přímo do Evropské unie, že bude mít příjem, daňový příjem, ale jinak jsou to všechno peníze, které odvádí členské země a ty se přerozdělují. Takže přesně říkáte, pane Kapale, ano, ta dotace, i tu dotaci, kterou dostanete, tak vy nevyužijete celou, protože musíte zaplatit ten proces toho dotačního titulu. Společnost, která vám to píše, ta si třeba bere 10-15% za to. Máte povinnost marketingu, všude prostě říká, tak Evropská unie je skvělá, na to jdou zase další peníze, 5-10% a tak dále, všechno možné k tomu. Takže nakonec vám zbyde tak, já vím, 50-60%. A pak se stalo taky mnohokrát, že ta dotace byla špatně čerpána nebo jinak čerpána. A pak nedej bože, ta města, to se dělo Praze taky mockrát, že vlastně ty subjekty museli vracet tu dotaci zpět. A já jsem zažil i na magistrátě historicky, že vlastně město promíjelo pokuty vlastně těm subjektům, protože to byly nesmyslné věci, co Evropská unie vlastně vyžadovala. Takže to promíjelo a ty dotace vlastně zůstaly udělené. A pak vlastně na to přijeli kontroly z Evropské unie a magistra dostal za uši a ještě platil pokuty navíc a ještě ty dotace vracel. Ano. Jo? Takže ono to není tak růžové, jak se lidem vykládá, ale de facto se spolufinancují věci, které mnohdy vůbec nejsou zapotřebí a navíc se na to dostane pouze část peněz, to znamená ta města nebo obce de facto dávají peníze do něčeho, co by třeba normálně v reálu by řekli, my to dáme radši do školky, do parku, co si uděláme, postavíme nějakou výstavbu sociální, něco a dává se to na nesmysly. Jo, víte, ten známý princip rozhledny stavíme v každém údolí. Jo? Prostě ono je toho, je toho hodně. Je strašně moc, jo? A de facto ty dotační programy víceméně neslouží podpoře národních ekonomik víceméně. Ne, nejslouží. Tam se financují věci, které normálně by prostě stát nefinancoval, nebo obce města. Ty by to nedělali. Tak jdeme dál. Ano. Dobrý večer, pánové. SPD trvá na odvolání neúspěšné prodavačky mobilů v celé sněmovny paní Pekary. Myslíte, že je zde nějaká šance toto uskutečnit? Když jsem ji viděl, jak tam stojí, jak Hitler vedle sedícího předsedajícího Bartoška, mimochodem taky expert na řízení sněmovny. Měl jsem dost. No, zkrátka by to bylo fajn, ale stejně by si to tam obsadili možná ještě většího blbce než jmenovaná krasavice. Díky za odpověď, váš věrný posluchač Jiří Šmáhel, Cheb, Podhrad. Tak, pane doktore. Samozřejmě by bylo dobře, kdyby se to podařilo, ano, ale na to musí být počet hlasů, takže uvidíme, ale tady jde o princip, jo, principiálně prostě tady toto není možné. Když se to podaří, ano, no tak jak souhlasím s vámi, jenom doufám, nebo budeme zvědaví, kdo by byl případně místo ní. Já se obávám, aby tam nedali na trvou. Jestli by to byla cesta k lepšímu nebo k horšímu. No, tak. Myslíte si, pane doktore, že tam je ještě někdo hloupější a horší, než je Pekarová? Ta je tak neskutečně hloupá a tak neskutečně namyšlená, že no tak ona by tam šla místo předsedkyně možná od Pirátu paní Richterová, no a ta by to tam asi proplakala, chudinka. No je to něco situace, bohužel, která nastala. Že nám vládne vláda, vládne nám koalice, která ani neměla nadpoloviční většinu hlasů, když se to sečte. Skutečné hlasy. Tak já se podívám tady dalším. Tak, dobrý večer. Proces s vámi, pane Kapale, byla fraška, o tom žádná. Nesmí být utlačované slovo názoru, jinak Pepa ze severu, ať už nevolá, je trapný, hloupý. MHD pro důchodce zdarma, jaký na to máte názor? Děkuju, posluchač Tomáš. Jinak s parkováním je problém všude na sídlišti, ale který hybrid, ať si nechají euro blázni. Jo, ale KTRO hybrid, ať si nechají euro blázni, píše Tomáš. Víte, pane Tomáši, tady má právo každý zavolat, pokud je slušný. Pepa ze severu je slušný, je to věrný posluchač Svobodného rádia, takže nevím, proč by neměl volat. Takže s tím s vámi nesouhlasím.
A souhlasím s vámi, že všude na sídlištích je problém s parkováním, protože žádné sídliště nebylo koncipované v minulosti, a to i v 70. letech, na to, aby měla rodina dvě nebo i tři auta. Já třeba znám rodinu, jsou to mý známí, kteří bydlí na sídlišti a mají dvě dospělé děti, dceru a syna, kteří jsou ještě doma. Všichni pracují mimo město, takže mají každý svoje auto, jinak by se nedostali do práce. Takže na to, aby jedna čtyřčlenná rodina měla čtyři auta, tak ty parkoviště a ty sídliště nikdy nebyly stavěny. Takže tam na těch sídlištích ten problém je ohromný. To máte pravdu. Pane doktore? Je to tak, nikdy to na to nebylo plánováno, ale zase už máme tady od roku 89, pomalu už to bude 35 let, prostě na to mělo město reagovat. Ano, jsou plochy na sídlištích, kde se mohly postavit parkovací domy, a víte, že mnoho městských částí v Praze řešilo, jak si postavit novou honosnou radnici, tak, abych řekl, ty peníze měly využít jiným způsobem a mohli postavit parkovací domy na sídlištích a tady tomuto problému pomoci a nevyhazovat peníze na něco, co zase si dělají jenom sami pro sebe a občanům to neslouží. Mám tady další dotaz, se bude poslední, protože už máme těsně před 9. hodinou. Dobrý večer, pánové. Pane Kapale, 1000 růží pro vaši paní. Asi si představoval život s vámi v důchodu jinak. Moc si ji vážím. Otázka na vašeho hosta. Nevadí jim, že po Praze běhají Ukrajinci s podivnými vlajkami a policie ještě chrání? Ptá se Milena Slíšková. No samozřejmě tady toto bylo špatně, na to taky SPD reagovala a bude reagovat dalším způsobem. Jo? To myslíte ty vlajky, co byly Azovu a... Ano. A no samozřejmě, a co vlastně nebyla přímo svastika, ale byly to určité kříže, které používali Němci. No samozřejmě tady toto je špatně, na to už byla podána oznámení policii, takže věříme, že se tady toto bude řešit odpovídajícím způsobem. To je zase to měření dvojím metrem, že, o kterém jste hovořil, pane Kapale. No, takže... Musíme doufat, že tady na toto policie bude reagovat, jak reagovat má. No, nereagovala, protože když tady ty Ukrajinci měli tu demonstraci na výročí smrti Bandery, jo, to bylo přesně koncipované k výročí smrti Bandery, tak tam měli právě ty trojzubce všelijak modifikované, to jsou symboly toho Stepana Bandery a ten je uznaný v České republice stále jako válečný zločinec. Je to tak. Takže policie, která tam přihlížela, tak okamžitě měla zasáhnout a nezasáhla. Pokud mi přijali nějaký posluchači, tak už je podaná stížnost na GIBS pro pochybení policie. Jak by měli zasahovat normální policisté? Oni se bojí, protože nemají pravomoce de facto. Jo, to jsme v takovéhle situaci, že policie se bojí zasáhnout. Vy to vidíte i v západní Evropě, co se děje. Tam policie víceméně pak utíká před lidmi určitého ražení. Ano, prostě ale když tam jsou protesty vlastních lidí, tak zasahuje brutálně vys žlutý vesty, brutálně i tím, že střílí gumový projektily do obličejů protestujících. Ale když tam přišli ty v těch burkách, ty muslimové, a pálili tam, za noc tam zapálili v Paříži 120 aut, tak před nimi policajti utekli. Já viděl videa. A to je špatně, proti místním se umí zasáhnout, proti těmhletěm ne. A to je přesně tak s tím protestem tady. Nikdo to neměl na tom magistrátu na výročí smrti Bandery povolit, jenomže to by na tom magistrátu ti úředníci museli znát trošičku historii a museli by se o to zajímat. Já jsem přesvědčený, pane doktore, že vůbec o tomhle tom netušili, že to je přesně naplánovaný na toto přesné datum, který to tam bylo. Já bych řekl, lidé, co to povolovali, tak to určitě netušili tady toto, ale prostě na to mají reagovat jiné složky a policie na to měla reagovat, ale přesně jak tak. Se říkal, už je podaný podnět na GIBS a další. Takže je to tak. Vážený pane doktore, náš pořad je u konce. Já se s vámi pro dnešek loučím. Bylo to docela zajímavé, co se děje na té Praze. Zase se za nějaký čas
se zase určitě domluvíme, protože ono se v té Praze asi bude dít další a další věci. Takže teď vám děkuju za váš čas a přeju vám v naší, vaší nelehké práci v tom, na tom magistrátu hodně silný nervy a hodně zdraví. Děkuju moc. Děkuji, já vám také děkuji vám a posluchačům a pane Kapale, vám držím palce, ať to další slyšení dopadne dobře a ať můžete vysílat dále, ať všichni můžeme poslouchat zajímavá vystoupení a budeme vždycky rádi, když nás pozvete do vysílání a budeme moci přispět naší troškou, co se děje v Praze nebo co se děje v republice od ostatních hostů. Já jsem hrozně zvědavý, protože já jsem přesvědčen o tom, že celý účel tohoto soudu a toho odsouzení právě bylo zavřít ústa Svobodnému rádiu. O nic jiného tam nešlo. Nicméně uvidíme, jak to bude probíhat u toho odvolacího městského soudu. Tak jo, mějte se hezky, pane rektore, dobrou noc. My také, děkuji vám všem. Dobrou noc, pěkný večer. Takže vážení přátelé, já se s vámi dneska rozloučím. A přeji vám taky, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnešní líbí. No a jinak potom už dobrou noc.